Dobrý večer. Moc děkuju všem, kteří jaksi dali přednost takový neúplně jako záživnému večeru, jakýhosi zpytování duše a ducha, protože máte k dispozici daleko zábavnější věci. Třeba heroin, nebo televizní zprávy. Takže já si toho považuju, že jste vlastně zvolili tady tenhle ten způsob jaksi zaměření pozornosti. A moc mě vlastně, musím říct, že mě velmi oslovilo, jakým způsobem Tereza jako otevřela ten večer, protože nevím, jestli jsem byl sám, kdo to takhle vnímal, že se mi zdá, že to rovnou šlo jakoby do hloubky, jo, do takového určitého klidu, do takové meditativní, neuspěchané energie, která umožňuje člověku, aby se právě dotknul svojí duše, protože naše duše je taková zvláštní vlastně, takový zvláštní fenomén, který nemá rád moc ty senzace a ty rozruchy a je to spíš tichý element a vždycky myslím hodně na to, co někde říká Jung, že moc vlastně nechápe skupinovou psychoterapii, protože jeho zkušenost, a musím se přiznat, že moje zkušenost je to taky, že duše je právě výhradně individuální fenomén. Ono jako samozřejmě můžeme nějak společně sdílet do určitý míry ty věci, které se týkají duševních úrovní nebo duševních situací, stavů, pocitů. Ale jako terapeut musím říct, že ta zkušenost setkávání se jaksi s jednotlivcem a možnost někam jít právě ukazuje, že ta duše v tom kolektivu vždycky řeší ohromně složitý otázky. Jo. První otázka je přizpůsobení. To je taková věc pro duši dost netypická. Jo. Duše není jako zvyklá se jako přizpůsobovat. Ona tím, že se přizpůsobuje, tak se přestává být duší. Že jo. Takže proto myslím, že tady ten druh té možnosti ponořit se trošku víc do hloubky a bez spěchu, bez nějaký snahy něco chytit, něco odvést tu pozornost právě od těch věcí, protože ta duše, víte co? Nejsložitější je, že ta duše se vás vlastně, když teda už náhodou se vám stane, že s ní ten kontakt navážete, tak ona vám klade takové otázky, které nechcete vlastně se jíma moc zabývat. Jo? Například, jako proč seš tady? Myslí se tím ta planeta? Jako proč? Jo, jako můžete mít odpovědí, kolik chcete, že jo? Ale která z těch odpovědí uspokojí tu duši? Jo, která tu duši vlastně naplní, která se dotkne té duše, aby ta duše mohla říct, ano, ráda se zúčastním této možnosti. Proto jsme si vlastně řekli, že když jsme jakoby otvírali tady tu možnost se takhle setkat, jak to zaměřit, jo? Jestli to, že jo, minule, myslím, že to je, ty jsi říkal v roce 21, jsme se tady sešli jako naposled, že jo, a byla to taková situace, kdy, možná si to ještě vzpomenete, jo? Konalo se takové celoplanetární cvičení, kde jako se zkoumalo, co všechno lidi jsou ještě schopní a ochotní jako akceptovat. Já si vždycky představuji, jak by to bylo, kdyby teďka všem prostě na těch mobilech se objevilo Rusové odpálili jadernou bombu. Všem se to objeví na těch mobilech prostě. Jo. Co to je jako? Co to je za situaci? Co se stane? Jako kdo to bude vnímat jako realitu? Pro koho nastane panika? Jo? Představte si, že prostě tohle jsou schopní poslat všem prostě, jo? Celý Evropě, celý Euroamerice prostě, najednou, v tuhle chvíli. Myslím si, že to máme ještě před sebou, tenhle pokus. Jadernej. Samozřejmě člověk čeká na to, s čím jako přijde velký bratr. A proto
proto mám jaksi velký respekt tomu, že můžeme tady se potkat a právě třeba se i ptát na ty otázky, které ta duše nám nabízí, nebo možná nevíme přesně, jaká ta odpověď tu duši uspokojuje. Proto jsme si řekli, že to otevřeme, jo? Že tu besedu. Tenkrát vlastně, že jo, byli lidi, možná se na to vzpomenete, když je paměť moderního člověka, to je katastrofa. Jo? V Americe si nepamatujou věci 2 roky dozadu. Jo? Jak jim prostě vymílají ty mozky. Oni si nepamatujou 2 roky dozadu, co bylo. Jo? Připomenete jim to a oni nevědí, o čem mluvíte. Jo? Myslím, že Češi jsou na tom líp. O trochu. Nedávno mi právě říkal, že od začátku jsem prostě přesvědčený o tom, že narodit se do Českomoravské kotliny je výsada. Vemte si, že když se jaksi budeme bavit o tom, jo. Tomu se nevyhneš. Vemte si, jako když jsem začal tou úrovní nebo tou otázkou té individuality a té kolektivity, tak samozřejmě existují takzvané velký národy, jo, národy, kterých je 100 milionů. I víc jich je, jako. Vemte si, že se narodíte třeba jako Rus, nebo jako Američan, jo. Já nevím, jestli někdy vidíte Američany. Mě hodně připomínají Římany. Říkalo se, že dřív ten Říman, že to něco jako znamenalo, jo. Co to jako znamenalo? Z hlediska duše. Jo, z hlediska nějaký jako právní situace to jistě něco znamenalo. Ty Američani taky, že když přijdou, tak on váží 250 kilo, ale je velký suverén. A já jsem přesvědčený o tom, že narodit se do velkého národa znamená na téhle planetě teprve začínat. Učit se třeba, co je jako gravitace, jo? Jak takhle to slunce vychází, jak se jezdí autem a co to znamená být Američan, nebo Rus, nebo Číňan. A představte si, že jste tady díl na té planetě, vracíte se. Jo, ta duše získává opakované zkušenosti. Znovu a znovu se učí, co to je se narodit a být dítě. A pak být třeba mladý člověk, potom třeba být jako starší a potom třeba mít i děti. Jo. Tyhle věci jsou ohromně zajímavé a silné zkušenosti, které nás učí, co to je být člověkem. Právě musím říct, že jak jsi začala tady zpívat, tak já jsem si říkal, pro mě to téma dnešního večera je lidství. Takhle ho vnímám. Jo. Jsem velmi zvědavý, co k tomu řeknete vy. Lidství, cítím, že ta otázka je to lidství. A vlastně ta výsada, ačkoliv Češi si to často neuvědomujou, je, už musíte být hodně pokročilí, abyste se mohli narodit jako člen takzvaně malého národa a ještě k tomu národa, který ani není národ. Českomoravská kotlina neobsahuje žádný národ. Obsahuje a rodí se sem bytosti, které už pokročili, výrazně pokročili na cestě k duchu, protože se mohou narodit do prostoru, který mu vládne srdce. Milan Buchta, který vás pozdravuje a nepřijel, má prostě jiné povinnosti, posílá takový sen. Jo. My jsme, bylo to moc zajímavé, on říkal, představ si, tak já se bavím prostě s chlapem a chlap mi říká, tohle kdyby se stalo ve Francii, tak tam na ulici hořejí auta. A já jsem říkal, to měli jsme úplně stejnou reakci. Jo. Já říkám, k čemu je dobrý, když hořejí auta na ulici? Komu to jako pomůže? Jako komu se tím, bude to lepší pro někoho? Jako? A Milan položil stejnou otázku tomu člověku a říkal, zemědělci, ve Francii prostě přijedou s těma autama, mají v nich ty hovna, rozmažuje po těch fasádách prostě. Takhle se to dělá ve Francii. Jako. Říkám, a komu to rozmažou po té fasádě? Jako? Ty bys si to chtěl, aby ti po fasádě rozmazal hovno někdo? Jako prostě. Zemědělec, který mu se nelíbí. Prostě co já vím, co se zemědělcům nelíbí. Furt se jim něco nelíbí. Od té doby, co vzniklo zemědělství, tak zemědělcům se něco nelíbí.
prší, se jim nelíbí, je vedro, se jim nelíbí, prostě pak přijdou mšice, to se jim taky nelíbí, furt se jim něco nelíbí, jako jo. Zemědělec znamená úzkost, jako vtělená úzkost, prostě. Pamatuju se, 5 let dozadu říkali, je to špatný, úroda bude příliš dobrá. Ceny půjdou dolů, naštěstí Bůh jim vyhověl, tak jim toho schnělo 3/4, tak byli, a zase byli spokojení, zase se jim to nelíbilo. Zemědělci, jak vám rozmažou hovna po fasádě. Já jsem říkal, pochopím to, když přijedou a rozmažou to po fasádě té vládě. Ano, jako to jsou ty adresáti. Těm to rozmažte, hovna po fasádě. No a takže vedli tuhle tu debatu, tam chlap říkal, že jsme jako slaboši a zbabělci a neumíme prostě vůbec jako jednat a rozmazávat hovna po fasádě a zapalovat auta na ulicích. A ten Milan zřejmě, jak si to jako vzal trošku hlouběji právě do té své duše, vnímavý a citlivý, tak měl v noci sen a říkal, představ si, co se mně zdálo. Jo. Přišla za mnou taková síla, vnímal jsem jí jako něco jako milost, prozřetelnost, božství. Jo. Vzala mě takhle na dlaň a nese mě nad tou zemí naší a říká, podívej se, vy nemusíte malovat hranice, ty hranice jsou jasný. Ty hory to jasně vymezují. Je to vlastně nádoba, je to číše. Jo? Nevím, jestli víte, že slovo Čech se odvozuje od slova číše. Jo? Je to jako v té staroslovenštině ty slova byly naprosto totožný. A ta síla mu říká, proto vy jste vždycky dál než ostatní, jste o pár kroků před nima. To zarazilo i Milana, který je velký optimista. Jak to myslíš, ptá se. A ta síla říká, protože podívej se, ty ostatní, oni jdou do boje, oni vytahují klacky, oni mažou ty hovna po fasádách, prostě oni jako jdou do té konfrontace, oni ztrácejí tu sílu v tom boji, vlastně v tom marném boji, jak chcete bojovat s blbostí, jo. A s bezduchostí, jak chcete bojovat s bezduchostí, prostě. A vy Češi, vy to máte tak, zůstáváte v tom míru. Ano, pojmenujete věc. Pojmenujete ji tak vtipně, nevím, jestli víte, že za války ten protektorát Češi označovali jako pro tentokrát. Jo? To je náš způsob. To je náš způsob, který my prostě vedeme ten boj. Jo? My to pojmenujeme. My to prostě pojmenujeme. Pak říkali, že museli zrušit Sokola. To byl samý Žid prej tam. Předpažit, upažit. To je náš, takhle my to máme, jo? To je náš způsob, ale to je způsob srdce. Jo? To je způsob, kterým to srdce vlastně jakoby, jako tvoří tu pozici. Jo? Samozřejmě říkám to hlavně proto, že ohromné množství lidí, kteří tady žijou, se nechalo zatlačit do takové zvláštní pasivity, která jako kdyby jim říkala, ano, jste chudáci, prostě všichni na vás kašlou, ale někde hluboko v nás, hluboko v těch bytostech, je ta pokročilost, jo? Je ta to, že, jak říkám, narodit se do Čech, protože já vždycky říkám, víte, jak se pozná? Nemyslete si, ta fronta je velká, těch bytostí, který se chtějí narodit do Čech. Tam je jednoduchý test. Řekni ř. Umíš říct ř, můžeš se tam narodit. Pak jsou některý, kteří na to zapomenou, že jo? Když se potom narodí do toho těla. Páč, ty jsou ještě speciální, ty umějí říct ř, ale nechtějí. Jsou ty, nebo oni se nechtějí tak přizpůsobovat, ještě větší jako Češi, než jsou běžní normální Češi. Takže to jsem chtěl jenom říct na začátek, jo, že se mi zdálo vlastně, že bylo moc hezký, jak si to otevřela, uvedla takovou tou zvláštní jakoby pro mě, jo, tou jako mezi řádky, tou otázkou, co to je vlastně to lidství. Tak takhle to vnímám já, ale chtěl bych možná teda říct, že jsme to chtěli otevřít, to znamená, tady to je jenom takový můj úvod, kterým se pokouším navázat na Terezu a zeptat se vás, co máte vy k tomu, jo? Jaká je vaše jako otázka nebo podnět, čím byste chtěli jak si otevřít vy tu debatu. Děláme to tak, že tady máme mikrofon, takže by bylo fajn, kdyby ti z vás, kteří by chtěli k tomu nějak přistoupit, nezačali rovnou mluvit, ale třeba jenom dali najevo, že rádi a přiskočí k vám prostě mistr a nabídne vám mikrofon. Je tu někdo, kdo by chtěl vstoupit do arény srdce?
Mimochodem, kdybyste chtěli vědět, proč jako je těch příznaků je mnoho, jo? Jestli si vzpomenete, v Praze jezdili vagóny, které vyráběli Rusáci. Oni původně byli, měli to vyrábět Češi, jo? Jako, ale natlačili nám to Rusové. Ty vagóny byly skvělý v tom, že byly větší, než byly ty tunely. Ne, že fyzicky větší, jo? Byly jinak prostě kapacitně tam ty vagóny, které měla vyrábět Škodovka, měly být menší. A jak jel ten ruský vagón, tak on tím tunelem, že jo, který mu sotva stačil, tlačil ten vzduch. Jestli se někdy tenkrát jezdili metrem, tak vždycky se pozdalo zhruba asi tak minutu předtím, než přijel ten vlak, tak lidem padaly klobouky a prostě ten vítr byl fakt veliký. Ale bylo to tam tak, že vlastně ty sedadla seděly naproti sobě. Protože když v ruském vlaku jsou dva Rusové, tak sedí v jednom vagónu a povídají si. Když v českém vlaku jsou dva Češi, tak jeden sedí vepředu a druhý vzadu. Protože rozjímají a přemítají. Tak má někdo něco, čím by chtěl? To posunout? Zdá se, že tady panuje neuvěřitelný štěstí. Sokrates prosím měl tu tezi, že štěstí znamená, když jako nikdo nic neříká. Myslel tím to daimonion. Jo? To daimonion ho vždycky upozorňovalo na to, že něco není v pořádku. Takže když daimonion prostě nic neříkalo, tak on to bral jako, že to je takzvaný eudaimonion, to znamená stav štěstí. Tak skvělý, skvělý. Narušíte prostě eudaimonion. Hodně srdce a jsem nervózní, ale odvážila jsem se, tak už se zeptám. Jak si Pierre mluvil vlastně o tom češtví, o tom, jak na tom jsme, tak já jsem nedávno poslouchala podcast, kde se hovořilo o Singapuru a o tom, jak jsou tam vlastně jako vzdělaní, jak už teďka na školách vyučují třeba předmět sebekritiky, kritického myšlení a podobně, a že my vlastně tady v Čechách jako teprve o tom mluvíme a tím pádem jako v tom Singapuru, že budou za chvíličku sklízet ovoce, tím, že už jako se to tam teďka učí na školách, jo? Tak jenom jaký máš názor tady vlastně u nás na to školství, kam jako tak vidíš, kam to směřuje, kam to může jít a proč jako tady třeba u nás ještě to není jako v tom Singapuru? Děkuju, to je krásná otázka. Mě k tomu napadl hned takový příměr. Jo? V Americe je nějaký chlapík, který dělal takový test. Ptá se lidí na univerzitách, jestli muž může otěhotnět. Lidé na univerzitách říkají, no, je to vzácné, ale jako je to možné, protože jsme měli teďka seminář, kde nám vysvětlili, jakým způsobem se to může stát. Když potom jdou na ulici a ptají se lidí na ulici, jestli muž může otěhotnět, tak si ty lidi klepají na čelo a říkají, že takovou kravinu v životě nikdy neslyšeli. Oni nemají totiž vysokou školu, ty lidi na té ulici. Takže když máte vysokou školu, tak můžete se dozvědět, že ano, muž otěhotnět může. Ptejme se radši, co je to vzdělání. Jo? Jako, ptejme se, co je vzdělání. Já třeba musím říct, že pro mě školský systém, a myslím, že se to týká celý euroamerický zóny, jo? Jako samozřejmě v Čechách, kdybychom se na tohle vyloženě zaměřili, tak poslední funkční vzdělání tady bylo za první republiky a právě Němcům a později komunistům se dařilo velmi účinným způsobem destruovat systém, který by nabízel lidem jaksi nějakou možnost jako uvidět souvislosti. Protože vzdělání není o ohromadění informací. Skutečný vzdělání je o tom, že máme schopnost pracovat s těma informacemi a máme schopnost si z nich vytvořit obraz, extrapolovat obraz o světě, protože my nemůžeme být na celé planetě. My jsme v jednom těle, který zabírá tak asi kubický metr zhruba, a to je tak jediná naše kompetence. Jo. My můžeme samozřejmě mentálně přesahovat, to je jasný, ale vzdělání, skutečný vzdělání prostě pomáhá, abychom vnímali souvislosti minulosti, historie a eventuálně byli schopni se podívat do možností, které poskytuje budoucnost. A teda byli jaksi vědomě účastní přítomnosti. Myslím si, že
vzdělání tohoto typu už dávno prostě neexistuje nikde. Nikde, myslím, mluvím teď o euroamerické zóně. Protože ono to není jako vhodný, aby lidi byli schopní samostatného uvažování. Není to jako dobrý pro ty lidi, kteří potřebují vládnout a ovládat a manipulovat těma lidma. Takže oni vlastně pracují na tom, aby to školství a to čemu se... Protože všimněte si, v zákoně není právo na vzdělání. V zákoně je povinná školní docházka. Povinná školní docházka. To znamená, ta povinná školní docházka říká, ten a ten v tom a tom věku bude povinně docházet do školy. Jestli se tam něco naučí nebo ne, o tom není jediný slovo. Ani jedno. Já tvrdím, že vlastně celý školství euroamerické zóny je přenesená iniciační praktika, protože když budete studovat iniciační praktiky, rituály, které se týkají iniciací, které mají rozvinutý samozřejmě přírodní národy velmi dobře, tak každý takovýhle rituál je opřený o tři kroky, o tři stupně. První je utrpení. Jo, představme si, že chlapec se chce stát mužem. On je teda oddělený od ostatních, je umístěn do takového prostoru, který je nastavený tak, aby chlapec zažíval co největší utrpení. Jo? Jako chlapec. To chlapectví je pro něj nesnesitelný. Chodí kolem toho domu duchové, strašejí ho. Jo? Dělají různé věci, prostě, který šamán tam prostě taky, že jo, má svoji roli. To znamená, že to utrpení vlastně toho stavu chlapectví vede k tomu, že ta duše potřebuje vstoupit do toho mužství. Jo? To utrpení je tak silný, že dojde až k té smrti. Ten chlapec zemře a zrodí se muž. Jo? To znamená, že vlastně je tady utrpení, smrt a zrození na novém stupni. Já tvrdím, že základní školství, protože v našem světě rituály zmizely, nejsou jako vědomí. Jo? To, co se ztratí z vědomí, se nutně skrze nevědomí tlačí jako osud. Osud do toho prostoru, protože nemůžeme bez toho existovat. Proto základní školství je prostě čistý utrpení. Myslím si, že první, druhá třída ještě může být dojezd, já tomu říkám tovární nastavení. Jo? Když se děti rodí, tak se rodí v továrním nastavení. Jo? Tovární nastavení je láska, otevřenost, divokost, svoboda. Jo? Jako tenhle ten typ. To ještě v první, druhé třídě můžete zachytit. Třetí třída už začínají problémy, čtvrtá to už je čistý peklo a pak si představme ty další stupně. Jo? Prostě je to čistý utrpení, který nedává vůbec žádný smysl. Prostě, jo? Jediný, co máte dávat, je pozor. Dávej pozor. Jo? Já vždycky říkal, že to chápe snad jako při sexu, ale tam to má určitý smysl, ale jinak jako, co to znamená dávej pozor? Jo? Co se ten člověk naučí? Koukat na učitele a myslet si svý. To znamená dávej pozor, jako. Nevyrušuj prostě. Jo? No ale to už vás učí jako být v té kázni nějaký. Já říkám, pro mě základní školství je čistý utrpení. Pak přichází smrt. Střední škola. Vy totiž končíte tu základní školu a máte určitý typ naděje, že když půjdete na tu střední školu, že tam to jako začne být lepší. Tam vaše naděje zemře. Jo? Někde mezi druhým a třetím ročníkem. Prostě začnete chápat, že to nebude lepší. Rozhodně ne, rozhodně ne. A určitě ne, jako v tomto smyslu, jo, to rozhodně ne. A tak teda toužíte po univerzitě, protože máte prazvláštní přesvědčení, že na univerzitě se teprve zrodí ve vás ten duch, protože přece ano, jako tak hluboce se zajímá o přírodní vědy, že prostě půjdu na tu přírodovědeckou fakultu, že jo. No a tam skutečně by se dalo říct, že nastane opravdové znovuzrození, protože jestliže jsme čistě trpěli a potom zemřela veškerá naše naděje a měl by se zrodit někdo, kdo jako je teda řekněme člověk ducha, tak jediný, jako přiznám se, já jsem tu univerzitu studoval 8 let, jo, protože
většina lidí s tím byla hotová za 4 roky a mně to přišlo moc rychle. Jako. Já jsem to chtěl projít důkladně, poněvadž vlastně furt jsem tam nemohl najít ten smysl prostě. Jo. Teď přijdete prostě v roce psychologie se to jmenuje. Tak já jsem velmi naivně se domníval, že budeme, jako, teď mi to nedávno říkal jeden můj kolega, on říkal, psychologie je logos duše, to znamená řeč duše, jazyk duše. Jo, budeme zkoumat jazyk duše. Hoho. Statistika, metodologie, prostě jako pragmatický, vědecký snahy uchopit něco, co je absolutně neuchopitelný, co naopak drží vás. Jak někde, pak když jsem konečně objevil Junga, tak jsem málem omdlel štěstím, protože on napsal, nikdy se nemůžeme podívat na duši, rozhodně ne zvenku, vždycky jsme uvnitř duše a velmi, velmi složitě se pokoušíme vůbec nahlédnout, co nám ta duše říká. Rozhodně se nemůžeme dostat mimo ní, v žádném případě. To omezení je tak velký, že je nesmysl se o to vůbec pokoušet. Že jo? Takže já jsem tam právě byl těch 8 let, protože jsem si říkal, k čemu ta vysoká škola vlastně je dobrá. A já jsem na to přišel. Ukáže vám, kudy cesta nevede. A ne jedna. Univerzita vám ukáže mnoho cest, které vůbec nikam nevedou. Prostě. Ale opravdu vůbec nikam. Prostě, jo. To už tou dobou samozřejmě, už jste v hluboké rezistenci. Jako, jo. To, jako to, co začalo v té první, druhé třídě na té základce, tak to už dávno jako, neřešíte. Jo. Já si vždycky pamatuju, že když jsem měl první přednášku, jsem učil potom taky na té univerzitě. Mě to zajímalo z té druhé strany, jak to vypadá. A vždycky, když jsem prostě jim jako vysvětlil, jak si to představuju zhruba, že bychom jako mohli pracovat, tak poznal jsem vždycky nejsnaživější nebo nejambicioznější studentku podle toho, že zvedla ruku. Říkám, na konci, jo, má někdo dotaz? Ona se zeptala, z čeho budou zkoušky? A já už jsem první 2-3 roky jsem taky tápal, to jsem ještě nevěděl, jako jak na to odpovědět, ale pak jsem na tu odpověď přišel a řekl jsem, já mám jediné kritérium a to je přítomnost ducha. A to jste mi měli vidět, ty v obličeje prostě, jo. Otrávený prostě, zase se nic nedozvěděli, jako jo, prostě. Zase se nedozvěděli vůbec nic prostě, no. Takže je to, myslím si, a teď se vracím k té vaší otázce, to jsem chtěl jenom načrtnout, jak vnímám, proto jsem taky po 13 letech, co jsem se tomuhle věnoval, prostě z té školy odešel, jo, poněvadž jsem si řekl, jako, co chcete živit, jo. Vemte si, že dneska existují už filozofové, kteří vám řeknou, to, co tady je, se nedá reformovat. Je to tak schnilý, tak skažený, tak mrtvý, že je nesmysl to reformovat. Jo. Možná, že před 1000 let, před nějakýma 2000 lety, ještě dávalo smysl pokoušet si o nějaké reformování toho systému. Jo. Myslím si, že jako tenhle ten systém je nereformovatelný, protože je skažený v samém svém základu. V samém svém základu. Nevím, jestli jste někdo zažili během třeba školství, během své exkurze, že jo, v tomhle světě třeba něco jako partnerství. Že třeba přijde profesor na univerzitu, na přednášku a zajímá ho, jak se cítíte. Já jsem to nezažil. A to jsem studoval 8 let psychologii. Pamatuju se, že jednou nějaká... A já jsem byl takový diverzant, že prostě vím, že nějaká profesorka nám tam vysvětlovala, opravdu 2 hodiny vysvětlovala smysl intervence. Samozřejmě pozitivní. Pozitivní smysl intervence. Tak to poslouchám, říkám si, to snad není pravda. Jako. Ona tomu snad opravdu věří. Na konci dotazy, že jo, tak jsem se zeptal, prosím vás, vy asi taky pamatujete intervenci v 68. No, pamatuju. Mohla byste mi říct, co na tom bylo jako dobrýho? Představte si, Simona odcházela pryč. Další přednášku měla za měsíc. Přišla, našla mě a řekla, 4 dny jsem kvůli vám nespala. Já jsem říkal, tak se mi intervence povedla. Rozumíte, jo? Jako v čem to je? Kde je partnerství? Kde je dialog? Kde je otevřenost? Jo? Kde je to, co člověk právě jako chce a potřebuje? Takže jako z určitýho pohledu, který je velmi radikální, je nutný říct, že ten systém je třeba opustit, protože nelze ho reformovat prostě. Je tak zkažený, že to nejde. Samozřejmě, že
Ta vaše otázka směřuje k tomu, já vám můžu říct, že ke mně chodí na terapii poměrně dost učitelů na hranici vyhoření. Na hranici vyhoření, protože jsou úplně zoufalí. 2/3 jejich činnosti reprezentuje vyplňování papíru. Vyplňování prostě papíru. Jako. A já jim vždycky říkám, víte co, zkuste si představit, že přicházíte k těm lidem jako lidská bytost a zkuste si představit ještě náročnější věc. To jsou také lidské bytosti. Setkávají se lidské bytosti. Mohli by spolupracovat, mohli by společně něco tvořit, mohli by společně si klást určitý otázky, mohli by je společně obrábět. Jo? Existuje, nevím, jestli to znáte, je takový chlap, který se jmenuje Beige, píše se to Bache, je to takový Američan, který byl velmi zajímavý, nebo je velmi zajímavý pedagog a ta knížka se jmenuje Živá třída a on vlastně popisuje, jak vzniká pole. Učí roky a říká, to, co jsem v tom prvním běhu musel dělat půl roku, v tom 8. běhu trvá 14 dní, protože vzniká to pole. Ale to je to, já tvrdím, že tenhle ten člověk, a on pak říká, přicházejí už rovnou studenti připravení, rovnou mi vyprávějí sny, které měli, ty sny mluví o tom poli a tam vzniká společný pole. To je partnerství. Dokonce se tam můžete těšit, protože se dozvíte něco, co jste nevěděli, jo? Nebo vytvoříte něco, co jste si mysleli, že není možný. Někdo vám řekne, představ si, já jsem měl o tobě sen. Vypráví vám ten sen a vy říkáte, ty jako, ten sen mě mluví z duše. Jo? A najednou to pole je otevřený, je velmi, velmi otevřený. Tohle je, já říkám, že to je ta situace, kdy už je ten systém opuštěný. Jo? A znám poměrně dost těch pedagogů, kteří to právě takhle dělají. Jo, ano, jsou spoutávaný, ten systém samozřejmě, že dělá všechno proto, aby je spoutal, aby jim prostě zamezil v tom, strčili do nějakých prostě jako koridorů. Ale víc a víc lidí vlastně se do těch koridorů už nevejde. Ty studenti rozhodně ne, ty tam přicházejí úplně jinak. A já jsem přesvědčený o tom, že nejsme daleko od situace, která vždycky rytmicky se opakuje. To znamená, že ten systém tvoří určitý restrikce, tak dlouho, až se na to vykašle i poslední člověk na této planetě, na tu restrikci. A pak ten systém řekne, tak jo, tak můžete třeba myslet. Jo? Katolíci jsou v tomhle úplně nejlepší. Ty vždycky čekají až na toho posledního. Páč katolicismu znamená všeobecnost. Jo? Takže jako můžete si být jistí, když na něco přistoupí katolická církev, že už celá planeta v tom jede. V tom já je mám rád, jo? Že... Jakmile oni řeknou, že to tak je, tak si můžete být jistí, že skutečně i ten poslední zoufalec už tam je taky. Ale já teď mluvím o těch lidech, kteří jsou progresivní, jo, kteří jsou progresivní a posouvají ten systém. Právě mluvím s mnoha lidma, kteří mi řeknou, hele, mně to je jedno. Jo? Řeknu třeba jiný příklad, jo? Není to třeba typický příklad jako toho školství, ale líp to na tom uvidíte. Chodí ke mně chlap, který prostě přišel na tu terapii a řekl, já jsem tvoje druhé já. Říkám, to je chlapík, asi nějak vypadá, že je jako bdělej. Říkám, já jsem taky tvoje druhé já. Tak je to dobrý, prostě. Říkal, já jsem policajt, prostě dopravní policajt. Nedovedete si představit, prostě, co se tam odehrává za věci, jo. A pak říkal, já jsem prostě byl na takový schůzi, kde jako vrchní inspektor, nebo nějaký je, jak se jmenuje, ředitel, prezident policie, vysvětluje lidem, proč musí platit ty pokuty za tu jízdu, tam je 50, vyjedete 52 a přijde vám pokuta 15 tisíc. Teďka mám dojem, že už s tím konečně začne něco dělat, jo? Protože ten odpor je obrovský vůči tomu. Jedete 52 na 50, zaplatíte 15 tisíc. Vysvětlují těm lidem, proč to musí zaplatit, protože víte, ten systém je hodně drahý, ty kamery jsou drahý a všechno je to drahý. A tenhle chlap říká, já jsem si to v klidu vyslech, celý, jak to tam jako říkají. A pak jsem tam přišel a řekl jsem, já jsem tady jako náčelník dopravní policie tady v tomto okresu a chtěl jsem vám jenom zveřejnit ta čísla, protože tady nepadlo jediný číslo. Tak abyste to jenom věděli, tak ty kamery a ten systém stálo to město 15 milionů korun za poslední 3 roky. To město vybralo 150 milionů korun.
Jenom abyste to věděli, jaký jsou ty poměry. Pak se ho zavolal ten prezident a říká mu, víš, že tam zveřejňuješ tajné informace? A on říká, tak mě vyhoď. A to je ten, podle mě, to je ta situace, jo. To je ta situace. Přesně si pamatuju, jak mi napsal chlap ředitel školy na Slovensku a říkal, přečet jsem si vaší psychologii souhlasu a byl to pro mě poslední kapka, abych otevřel mimoškolní vzdělávání v mojí škole. Psal mi za 3 roky a psal, našel jsem zlatý důl. Netušil jsem, že systém má tuhle díru. Jo? Studentů, který chodí na moji školu, je 80 a mimoškolských je 1500. Ten stát mi posílá šílený prachy, prostě, jo? Protože za každého studenta samozřejmě dostává peníze. Jo? Protože byl asi jeden ze 2 škol na Slovensku, která otevřela bez nějakých restrikcí prostě a bez nějakých debilních, ponižujících prostě procedur mimoškolský vzdělávání. Jo? A myslím si, jako když se vracím zpátky k té vaší otázce, že cítím, že ta cesta půjde tudy. Jo, že půjde přes ty lidi, kteří přestanou být poslušní v tom otrockém slova smyslu, začnou si brát zodpovědnost do svých rukou a začnou jakoby přinášet sebe. Jo, protože vemte si, že to, co je další, jo, teď mi to říkal prostě jeden chlap, který studuje nějakou vysokou, říkal dneska, mnohem líp bude fungovat umělá inteligence, než nějaký profesor. Jo, poněvadž ta umělá inteligence nedělá chyby. A mnohem líp předá tu látku. A já jsem říkal, helejte se, já vám samozřejmě rozumím, co mi chcete říct. Jo. A zřejmě v drtivé většině případů je možná umělá inteligence lepší, než nějaký robot. Jo. My jsme tam měli na té škole třeba chlapa, který četl svoje skripta. Blbě. My jsme mu nerozuměli. Nebylo mu rozumět a on čet svoje skripta. Ani nerozuměl svým skriptům prostě, když je čet. Jako. Tak to ta umělá inteligence by určitě byla lepší, to je jasný. Protože to byl estébák, že jo, tak prostě tam byl. No. A já jsem mu říkal, nezlobte se, že vám jako trochu naruším obraz jaksi vašeho přesvědčení, jak je ta umělá inteligence jako perfektní, jo. Vy jste nepotkal nikdy profesora, na kterýho jste se těšil? Neměl jste v té škole někoho, u kterého jste byl zvědavý, když se ho zeptáte, co si o něčem myslí, že vám otevře úhel pohledu, který jste neznal? Tohle jste fakt nezažil? A on říkal, jo, zažil. Asi 2 nebo 3 takový případy. A já jsem mu říkal, a myslíte si, že takovýhle lidi jsou nahraditelní umělou inteligencí? Oni jsou totiž kreativní. A to jsou přesně ty, co přestali být poslušní. To jsou přesně ty, co si tu zodpovědnost vezmou do těch svých rukou. A jsou to klidně ty lidi, kteří jaksi se chovají naprosto neloajálně. Jo? Dodneška si pamatuju, když jsem si naštípnul ruku, tak jsem chodil k nějakému doktorovi a on mi to jako pomáhal. Byl teda skvělej, fakt musím říct, byl jsem z něj úplně nadšený. Lidský prostě, jo? Pozorný, jako velmi jemný. A já jsem si koupil nějaký ten vobenzin, že jo, tak jsem si to takhle dával a on mi říkal, to je neuvěřitelný. Normálně se to měl mít jako 6 neděl a za 4 neděle vám můžu prostě sundat tu ruku ze sádry. A já jsem říkal, já tomu léčebnému procesu pomáhám takovým preparátem, který se jmenuje vobenzin. Nemůže to být tím? Jestli jsem třeba nepomohl jako tím té léčbě. A on se tak podíval a řekl, ne, myslím, že jsem řekl slovo, že jsem ti podpořil tu léčbu, že jsem tím jako podpořil tu léčbu. A on řekl, no určitě jste podpořil farmaceutický firmy. A co pak tohle může nahradit umělá inteligence? Tohle? Vůbec ne. Jo? To je to lidství, to je to vlastně, jako kvůli čemu člověk se těší na tu planetu, protože se setká s něčím, co ho obohatí, že jo? Jo, jako v tomhle smyslu si myslím, že opravdu jako cítím progres, myslím si, že dřív nebo později se jim to sesype kompletně, protože to vlastně už vůbec nedrží pohromadě a navíc ten tlak, který přinášejí ty děti, jo, který vlastně jako skutečně naprosto nemají žádnou ochotu nechat se zatlačit do té pasivní role těch žáků. Jo. První, kdo se začali hroutit, byli samozřejmě učitelé. Že jo.
poněvadž jim žák řekne, to, co říkáte, není pravda. Na to nikdy nebyl ten profesor zvyklý, že jo? A on řekne, jak není pravda? A ten žák mu řekne, za prvý říkáte jenom to, co jste si někde přečet. Ani tomu nerozumíte pořádně. A navíc tomu ani nevěříte. Jenom to tady papouškujete. To jsou studenti. Takový jsou potřeba. Jo? Protože dostanou ty profesory do té nekomfortní situace. Oni přitlačejí prostě. Jako. Pak je výborný ten příklad, jak říkal nějaký, a ten se rozčílí, že začne na něj křičet. Běž na chodbu, než se uklidníš. Jo? A chlap je úplně v klidu, řekne mu, já myslím, že na chodbu byste měli jít vy. Vy se rozčilujete. Jo? Tak běžte, až se uklidníte, tak přijďte. Jo? My si tady mezi tím budeme studovat něco zajímavějšího. To je ta situace, jo? To je to, co je potřeba vlastně, jo? Aby to partnerství začalo prostě fungovat. Jo? A jako myslím si, že už to leckde skutečně je vidět. Jo? Jako, uvedl jsem tady jen pár příkladů, ale skoro bych mluvil o nějakém trendu. A jsem skutečně velmi, velmi zvědavý, jako jak si s tím poradí ministerstvo. Že jo? Který se pamatuju, že když Jarda Dušek že učil improvizaci, tak to měl známkovat. 1, 2, 3. Jak chcete známkovat improvizaci, jo? A on mluvil s náměstkem ministra a říkal mu, helejte se, já fakt nechápu, proč mám známkovat improvizaci. A ten náměstek mu řekl, to se lépe statisticky vyhodnocuje. Proto. Jo? A jak říkám, víc a víc lidí prostě na to začalo kašlat. Jako. Tak má někdo ještě něco? Buď... Tak ještě vydržte, než k vám přijde mikrofon, jo? Děti, jestli to sledujete, tak jestli kdo díví za víc. Já mám doma dvě taky takové tovarní nastavení. No a ten přílety, taky něco jsem na něho říkal, když jsme se dělili s ženou. A už nevím, co byla situace nějak před týdnem. A odcházel a jsem říkal, Teodorku, ty mě neslyšíš? Haló, a pořád odcházel, neslyšíš? A on, tato, neslyšíš. Jo, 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 to je přesný. A nebo pak ještě dnes, že se něco bavíme s manželkou, on si tam hraje, úplně ve spojí, prostě má svoje flow nebo něco, a pak tam něco, já jsem v kuchyni, nebo jo, nahledle, i tam na sebe z dálky hlasitě mluvíme a on, to je potřebuje klid. No. A celkově pozoruju, že ty děti, jakoby, že těch dětí přibývá, jakoby takový, jakoby těch divokých čistých, že třeba na tom pískovišti, že některé ty matky, co chtějí jako je sekat, tak prostě to celkem nedávají dětcům. Jo, moc děkuju. Možná, že by stálo za to říct, mě jste tím přivedl k jedné myšlence, doufám, že vám nebude připadat příliš komplikovaná, ale když se člověk zamyslí, se vracím zpátky k tomu lidství, v čem vlastně spočívá kouzlo existence na téhle planetě? Protože ona je velmi výjimečná. Tady můžete totiž žít v těle. Tady ta duše žije v těle. Zažívá gravitaci, zažívá hlad, zimu, únavu. Jo? V tom těle, to tělo je věc, která je naprosto unikátní. Jo? Mimo tělo, to je jako karneval jako jinýho typu. Jo? Mě nedávno říkal takový klient, že měl velmi dobrýho přítele, který umíral. Ono požádal, jestli by mu nemohl dát nějakou zprávu, až odejde na tu druhou stranu. A skutečně do pár měsíců po smrti toho kamaráda za ním opravdu on přišel v tom snu a mluvili spolu a on mu říká, člověče, já nevím, jak bych tě to přiblížil prostě. Představ si, že jsi v nejlepším hotelu vůbec, jako. Máš k dispozici úplně všechno. Všechny vymoženosti, které si dovedeš představit, a máš k dispozici veškerý kanály vysílací a přijímací, který si dovedeš představit. Ty se můžeš naladit na mentální stav dřevorubce v Kanadě. Přečteš si celou jeho historii. Přesně víš, kdo je, co si myslí, po čem touží, co ho zraňuje. To všechno si můžeš naladit, úplně všechno. Jenom nějak nemůžeš na ten mejdan. To je snad jediný, co ti tam chybí. To je to výlučný, jo? To je to, proč se vlastně člověk nakonec jako rozhodne narodit, i když je to svým způsobem ohromný oprus. Jo?
starat se o to tělo je strašný, jo? Teď najednou máte třeba strach, že nebudete mít co jíst a tak dále. To všichni, to nemusím připomínat tady to. Ale řekněme, že ta hra se hraje proto, a proto vlastně ta duše podstupuje tady tohle martýrium, toho vstupu do té 3D, protože ona může zrát. Je to vlastně práce na navýšení vibrace. Jo? Jestli znáte Hawkinse, on o tom mluví velmi, velmi přesvědčivě a velmi přesně. Když vlastně člověk tím, že vstupuje do toho prostoru, tak má šanci, pokud se chová dostatečně vědomně, že jeho vibrace bude narůstat. Bude vlastně, odejde silnější, než přišel. O tom mluví i indiáni, apači, měli úplně stejnou filozofii. Odejdu silnější, než jsem přišel. Proto vstupuju do světa stínů. Ale skoro by se dalo říct, že když člověk vstoupí do světa stínů, už nepotřebuje větší utrpení. Úplně mu stačí zima, únava, hlad. Na to, aby ta duše zrála. Tak, jak je to zařízený. Tak, jak to ten Pán Bůh prostě nastavil. Taky někdy přijde grizzly, že jo, tak to je trošku problém. Jo? Tyhle věci, přirozený, daný. Samozřejmě, že vzniká otázka, proč ten člověk tvoří to utrpení ještě další. Jako kdyby mu to nestačilo. To, co jako dostal od toho Pána Boha. Utrpení je to dost, jako dostatečný. Jo? Ne, on si vytvoří ještě jiný, jo? A vytvoří ho dál a dál a dál, až se dostaneme do situace, která je vlastně dost komplikovaná, protože aby ta hra dávala smysl, tak se musí dodržovat určitý pravidla. Jo, řeknu tady jenom dvě pravidla, abyste se to dovedli představit. Jsou to velmi přirozený pravidla. Například se svým tělem si dělej, co chceš. Nedoporučuje se sebevražda. Bere se jako přešlap vůči stvořiteli. S tělem druhýho po dohodě. Jo, rozumíte. Ty pravidla jsou jednoduchý prostě. Jakmile se přestanou dodržovat, tak ta hra ztrácí smysl a my se dostáváme do situace, ta situace nazrála do toho stavu, kdy se pravidla už vůbec nedodržujou a nikdo nepíská fauly. Zkuste si představit fotbalový zápas, kde už probíhají jenom fauly a nikdo je nepíská. Myslíte, že by to bavilo někoho vůbec se na to dívat? A někoho by bavilo se toho účastnit? Proto se dostala vlastně situace do té fáze, že duše přestaly mít chuť chodit na tuhle planetu. Protože si neodnesou ani to, proč se mají přijít. Ta hra nemá smysl. A to je důvod, proč probíhá tato, o čem teďka mluvíme, jo? To je vlastně určitý druh mocný transformace, jakoby renesanční, jo? Zachytáváme zatím jenom její zárodky. Protože potřebujeme, aby ta hra znovu dostala smysl. A proto se rodí tyhle děti, o kterých mluvíte. Jo? Ono to původně začalo těma indigovejma, jo? Pak najednou přišli autáci, kteří říkají, ne, my se nebudeme přizpůsobovat vůbec. Tomuhle, co tady je, se přizpůsobovat nebudeme prostě. A klidně se z toho picněte. Jo? Pak jsou děti, kteří, to je strašný, že jo? Řeknou, natolik jsou znechucený, že radši odejdou v dětském věku, jo? V životě jsme nebyli v situaci, kdy by děti páchaly bilanční sebevraždy. Bohužel to narůstá. Jo? Jsou to projevy, které se samozřejmě nikomu nelíbí, ale znamenají, že přicházejí výrazně pokročilejší duše, který vlastně odmítají ten tisíciletý systém, odmítají ten nesmysl, nevedou ani tu diskuzi. Oni říkají, my jsme nepřišli diskutovat. Ne. Vy jste žvanilové. Jo? Vy, jak říkal, Jarda natáčel něco s Havlem, takový ten film, Odcházení. A nějak se tam víc jako spolu povídali a ten Havel mu říká, Jaroslave, vy jste taková zajímavá osobnost, proč vy nechcete být tím prezidentem? A Jaroslav mu říkal, já bych nevydržel ty keci. Pusťte si někdy přímý přenos z parlamentu, jo. Nevím, jak dlouho to vydržíte, jo. Já vůbec nejsem schopný to sledovat. Jarda říká, já bych nevydržel ty keci, prostě, jo. A Havel říkal, s tím nemám až tak velký problém. Můj problém je rozhodování. A Jarda říkal, s rozhodováním bych zase neměl problém já. Ale ty keci, prostě, nechci poslouchat, jo. To znamená, jsme v té situaci, jo, kdy vlastně tady jakoby se rozžvaní
Jo? Můžete si být jistý jedinou věcí, když mluví politik, že ani jediný slovo není pravda. To je jediný, čím si můžete být naprosto jistý. Jo? A proto vlastně se rodí ty děti, který odmítají tuhle hru, odmítají tu přetvářku, jdou rovnou k srdci a mění ten svět tady tím, jo? Tady tím. A já jsem jim za to velmi vděčný, protože si myslím, že jako bez toho tlaku z dola by ta změna vůbec nebyla možná. Jo? Proto se rodí tyhle ty duše, aby znovu nastolili určitý, nechci říct jako spravedlnost, jo? Ale pravidla, aby znovu se dodržovaly pravidla, které prostě jsou sice nepsané, ale bez nich ten život nedává smysl. Pokud je nebudeme dodržovat, tak tady nemůžeme existovat. Jo? A když je budeme existovat, dodržovat s láskou a s radostí, tak prostě budeme žít samozřejmě mnohem veselej, že jo? Mnohem šťastněji a mnohem vědoměji. To je pochopitelný. Jo? Takže proto si myslím, že se to dělá. Všimněte si, že ten proces trvá tak od roku zhruba 2000. Jo? Dneska už je v pokročilém stádiu. Jo? Některý ty děti už jsou vlastně dospělí lidi a vstupují do toho prostoru. Řeknu jenom jeden příklad. Psal mi chlap a pak jsem s ním i mluvil, on říkal, já jsem prostě, když jsem viděl, co se na tom světě děje, tak jsem se rozhodl, že nebudu mluvit. Prostě nemluvil jsem. Až jsem to viděl, co ty lidi tou řečí dělají. Jo? Řečí můžete velmi ublížit, velmi zranit. Mnohem hůř, než i fyzicky. On to všechno viděl a řekl, já se toho nebudu účastnit. Jo? No, tak všecko dobrý, on měl naštěstí velmi osvícený rodiče, ty ho nechali bejt. Jako, no a pak přišel do základní školy. Že jo? No, tam nemluvil. Vyhodnotili jako nedostatek inteligence. Tak šel do zvláštní školy. A říkal, tam jsem poprvé v životě pocítil strach. Byl jsem mezi lidma, kteří měli úplně jinou vibraci. Těm jsem vůbec nerozuměl. Byli velmi agresivní. Velmi tupý. Takže jsem začal mluvit ze strachu, abych se dostal pryč tam odsud. Nechtěl jsem tam být. A já jsem to s ním řešil v době, když mu bylo třeba 20 a říkal, pořád ještě nejsem vyrovnaný s touhle situací, protože to cítím jako kapitulaci. Svojí. Jo? Jako abychom si dovedli představit, jako kde se pohybují tyhle lidi, jo? Jako v jaký úrovni oni myslejí a v jaký úrovni oni cítí. Dneska už je na tom trochu líp, jako, nebo výrazně líp, jo, ale ten boj byl strašný, strašný. Jako, a tenhle ten boj ty lidi zažívají každý na svý vlastní kůži, jo. Ale jsou pro něj prostě disponovanější, než jsme třeba byli my. No. My jsme vlastně hold nakonec na ten koncentrák prostě přistoupili. Takže doufejme, že se budou rodit i dál. A že budou ještě ostřejší. Bude asi trošku delší, než se nějak vyjádřím. Chtěla bych se vrátit k tomu lidstvu, k té otázce toho lidství nebo lidstva a k tomu, že se tady vlastně naše duše rodí na planetu Zemi, že ji máme rádi a že nám je tady nejspíš dobře. A v poslední dobou já osobně řeším takové téma, nebo se na ním zamýšlím. A týká se vlastně nějakého, dejme tomu, technického rozvoje, ale který už probíhá mimo naši planetu Zemi. Týká se toho, že to tak řeknu, nejen NASA nebo některé různé soukromé společnosti, které se věnují k nějakému kosmickému, že to tak řeknu, průmyslu, mají plány v letošním roce už vyslat lidi k prozkoumání zase například měsíce a v příštím roce už tam na měsíci má čtyřčlenná skupina začít nějaké výzkumy a zakládání různých nějakých stanic, hledat vodu a tak dále, elektrárny už tam budovat. A chtějí to udělat jako přestupní můstek na Mars a tak dále. Tady jsem se už dostala trošku k meziplanetárnímu cestování, ale má otázka je, nebo vlastně pár otázek, co to vlastně pro nás jako lidstvo znamená, co my tím jakoby chceme, protože zatím to jsou plány pouze Ameriky, kteří na to teď mají finance, je to nějaká
touha pomoci po dalším získávání, nebo je to prostě nějaká čistá touha lidské zvědavosti, objevování, a nebo to je možná nějaký strach a útěk a hledání si nějakého nového domova. Čím dál tím více setkávám s názory, že, nebo tak, hodně jakoby vědců dnešních říká, že musíme nejdřív vytěžit nebo nějak zničit naši planetu, abychom mohli dál existovat. Ono pro někoho to může být fascinující, ale myslím, že tak celkově je to hrozně děsivé. A mě by zajímalo, jaký na to, mě by vlastně zajímalo, co mi na to řeknete, na to, co se teď děje a jak to pokračuje, protože já sama si na to teď nedokážu najít, mám asi milion otázek a nedokážu se s tím nějak ještě vypořádat. Děkuji. Já taky moc děkuju. Ta otázka je samozřejmě velmi silná a jde velmi hluboko. A dotýká se nás samozřejmě úplně všech. V současné době by se dalo říct, že ta transformace, která probíhá, je podnícena mnoha věcma. My bohužel máme k dispozici naší mysl. A ta mysl je naprogramovaná tak, že jedná lineárně. Ona vlastně se pokouší v nelineárním prostoru hledat lineární odpovědi, samozřejmě marně. Není možný vlastně najít odpověď, která by uspokojovala v tomto smyslu právě tu duši. Ta duše je taky nelineární. Ale dalo by se to velmi, velmi jednoduše říct tak, že lidé po mnoho tisíc let pracují na tom, aby se emancipovali. V současné době se vlastně stali činitelem, který ovlivňuje planetu. Ovlivňujeme planetu velmi výrazným způsobem. Jo. Myslím si, že ne tak výrazným, jak se domníváme, ale přesto natolik výrazným, že to můžeme už vidět třeba na atmosféře, jo. Můžeme to vidět na počasí, jo. Můžeme to vidět na tom, jak těch klimatických změnách a tak dále. Jako těch změn je obrovské množství, jo, který můžeme vidět. A některý filozofové říkají, takový, kterých já si velmi považuji, říkají, že třeba Tarnas, jo, jeden z nich, velmi zajímavý, tak ten říká, že my musíme úplně jiným způsobem začít koncipovat svoji zodpovědnost. Jestliže naše moc dosáhla této úrovně, pak naše zodpovědnost musí také dosáhnout této úrovně. My musíme začít uvažovat v tomto smyslu. Zodpovědností vůči planetě právě, vůči tomu celku. A samozřejmě, že tyhle ty aktivity, které prostě, víte, ono, když se na to podíváte pak z hlediska čisté zkušenosti, jo. Já jsem jednou viděl takový nádherný dokument, kde byli dva, mimochodem to byli Češi, muž a žena, kteří se setkali, že se velmi, velmi zajímali o indiánské kultury. Nakonec oba odešli, každý sám, mezi ty kultury, které jsou v té Oceánii, ta Austrálie, Oceánie, tyhle ty jako velmi, velmi zajímavé kultury. Oba ta se tam usadili, tam se dokonce setkali, teď už spolu žijou jako muž a žena a vnášejí tam zase jiný druh, jaksi energie, kterýmu ty domorodci jsou poměrně dost otevření, a oni tam zprostředkovali, že si všimli, že indiáni hodně jsou zaměření na nebe. Hodně. Hodně sledují nebe, hodně vnímají hvězdy. Možná víte, že Mnislav Zelený, když se ptal právě nějakého náčelníka, že, který ho znal 30 let, a říká mu, co vy asi indiáni máte za takovou svoji jako dominantní zájem. A on říká, víš, my tady sledujeme ty hvězdy, všimli jsme si, že jsou v naprosté harmonii a my bychom tuhle harmonii chtěli dostat dolů, na zem. Tady bychom ji chtěli pěstovat. Jo? To je vlastně úplně jiný typ zodpovědnosti, že jo, vůči tomu prostoru. A oni tam udělají to, že na velký plátno promítají kosmonauta, který prolítá nad nima a mluví prostě s nima. Jo? Jako spoje je, že ty indiáni u toho ohně můžou mluvit s tím kosmonautem, který tam nad nima letí. Jo? Je to vlastně svým způsobem ohromně zajímavá samozřejmě situace. Jo? Paradoxní úplně na všechny strany.
A oni říkají, a ty seš, kde ty seš? Jako, a on říká, já jsem taková ta jedna, to si jedno světílko, který teď letí tam nad váma. Fakt, fakt, jo. A takhle, jak jsi se dostal do toho nebe, on říká, no takovou raketou, že jo. A ten Indián, který s ním mluví, tak mu říká, já taky lítám do nebe. Fakt, a jak tam lítáš? On říká, to mě to naučil dědeček, na kouři z ohně. Já si nasednu na kouř z ohně a letím tam na nebe prostě, jo. Tak já tam za tebou přiletím. A prostě vidíte úplně nesouměřitelný vlastně jakoby způsoby, jo, kdy my třeba s překvapením zjišťujeme, jaký mají Indiáni znalosti o nebi, vědí mnohem víc věcí, my tam musíme posílat dalekohledy, abychom se to dozvěděli a Indián vám řekne, tuhle hvězdu znám velmi dobře. Jo, tam přijde chlap, říká, máme konečně první vyfocení této části jako galaxie. Jo. Ukážou to šamanovi z kmene Kogi a ten řekne, tahle hvězda jako, ta je neobyčejně významná, ona totiž uspořádává všechna souhvězdí, která jsou v jejím okolí. Jo. Ten vědec říká, to je vůbec nechápu, jak to ten Indián může vědět. Jo. Z těch objektů, které jsou tady vyfocený, tohle je jediná hvězda. Jak to ví? Jo? My vlastně, když bychom se ptali, já mám hodně rád vlastně Junga, který říká, když chceme vidět do budoucnosti, čím dál se chceme podívat do budoucnosti, tím hlouběji se musíme podívat do minulosti. Nebudeme rozumět. A já jsem vlastně po téhle stránce dospěl k tomu, že pokud máme budoucnost, tak je jedině indiánská, jiná není. Protože jsme začínali jako indiáni, všichni. Nemyslím vrátit se, jako, jak někdo říká, půjdeme na stromy zase zpátky, jako, nebo co, nebo budeme zase žvejka kůže. Ne, o tom není řeč. Myslím si, že určitou vizi nabízí ten film, který možná budete tady znát. Už je dlouhou dobu vlastně běží, už se jako dostal i do našich, ne kin, samozřejmě tam se nikdy neohřeje. Krásná zelená, že jo, nádherná zelená. To byl jeden z mála filmů, který na západě progresivní Francouzi se snažili utajit jeho existenci. Jak se tady za Komančů strkali filmy do trezoru, tak tenhle film prostě měl být utajený, jako jo, protože on právě ukazuje tu cestu. Tam je ta vize, jo, ta vize je jednoduchá, ona není komplikovaná. Zase se vrací k tomu lidství, jo. Ale samozřejmě oproti tomu stojí ohromně silná setrvačná síla, která chce pořád vlastně nabízet řešení, které nikam nevedou. Jo. To znamená, vynikající řešení je útěk. Když ke mně přijde člověk, posadí se ke mně do křesla a začneme řešit jeho život, tak já mu řeknu, víte, co se nejdřív naučte? Rozlišovat mezi útěkem a cestou. Buď unikáte, nebo jste na cestě. V obojí dohromady nejde. Jestliže jste v úniku, tak nejste na cestě. Zkuste si položit otázku, jestli jdete po nějaké cestě, anebo jestli unikáte, jestli to je útěk. A tohle je přesně to stejné. Jo? Jako proč někdo se domnívá, že tím, že si sedne, já jsem teda mimochodem byl ve Washingtonu a viděl jsem ten modul, ve kterém seděli tři chlapy a obletěli měsíc. Jo? Do toho si nesedne psychicky normální člověk. Opravdu ne, to není možný, jako jo. Jako sedněte si do této skořápky a vyleďte do vesmíru, jo. Prostě to vůbec jako nedává žádný smysl, jo. Já jsem si pak říkal, samozřejmě, protože vyhrává ten extrovertní model a ten extrovertní model není vlastně schopný introspekce. Skutečný introspekce, jo. Opravdu se podívat do vnitřního světa. Tak tam musí posílat ty sondy, musí to měřit, musí to zvážit, jo. Musí si to takhle vohmatat, aby se přesvědčil, že to je skutečný. A samozřejmě nechápe vůbec, co se odehrává, jo? Jako v tomhle tom smyslu, jo? Protože o zodpovědnosti tady nemůže být vůbec řeč. Jo? To je jenom prostě nesmyslný unikání. Já jsem si pak říkal, že jediné, co se mi na tom zdá zajímavý, psychologicky a lidsky, nevím, jestli jste viděli ten film Apollo 13, tam si myslím, že to docela dobře jako se podařilo jim znázornit, když oni jako jsou teda vlastně úplně v hajzlu, že jo? Skoro nemají ani žádný palivo, využívají gravitaci toho měsíce, aby obletěli ten měsíc jakoby na takový struně tý gravitační. A pak mají jedinou šanci, že až se dostanou do určitýho bodu, tak zapálejí ty motory a trošku nasměřujou tu raketu. A mají velmi mizivou šanci, že přistanou na Zemi. Jo? Jako to skoro ani není možný, ale prostě je to jediný, co oni můžou jako dokázat. A z mýho pohledu celý ten film ukazuje cestu, která vůbec nikam nevede. Je pro mě naprosto nesmyslná
A přesto tam byl moment, který mě dostal, protože když oni pak už nemají ani se tam, samozřejmě nějaký topení, tam mi připadá v úvahu, takže oni mrznou v těch skafandrech, jim strašná zima, sedějí tam ty tři chlapy. Samozřejmě já nevím, jak to tam bylo reálně, jo? Tohle je prostě vize nějakého režiséra, ale sedějí a ten velitel řekne, pánové, bylo mi ctí účastnit se s vámi této výpravy. A já jsem si říkal, vidíte to? Ty lidi udělají všechno pro to, aby vyzkoušeli cesty, které vůbec nikam nevedou, a přesto se v nich objeví charakter, síla, lidství, protože taky se mohli hádat. Ty si nezašrouboval, ty si to, ne, jo? To by člověk řekl, by bylo takový nejpravděpodobnější, to by asi udělala většina lidí na jejich místě, prostě. Tady netlač se na mě. Prostě. Ne, pánové, bylo mi ctí účastnit se s vámi této výpravě. A tam jsem si pak říkal, možná, že to je ten smysl celého toho konání, nesmyslného samozřejmě, prázdného a tupého, který nás přivede a směřuje k tomu, jo? Že nás přivede do ještě mnohem větší nouze, než ve který jsme teď. Že vlastně tam se začne probouzet to lidství. Tváří v tvář té bezvýchodnosti. Jo, tomu, že jo, já jsem tohleto napsal do jedné své knihy, kde právě majitelé planety hledají ten únik a mluví tam s takovým poradcem a ten mu říká, hele, kde je nejbližší jako obyvatelná planeta, jako teoreticky obyvatelná, protože já vám musím říct, že já jsem pevně přesvědčený o tom, že v celém vesmíru je jediná planeta, na který je možný fyzický život, a to je tadle. Protože když jsem se o tom bavil se stvořitelem, tak on mi říkal, hele, víš, co to je vyladit tu planetu tak, aby na ní existoval fyzický život? A říkám, hele, mám o tom představu, ale ne velkou. A on říkal, nemáš o tom žádnou představu. Je to ohromný úsilí. Ohromný úsilí nastavit všechny energie tak, aby byl možný život. Pracoval jsem na tom několik miliard let, řekl. Proč bych to měl dělat ještě někde jinde? Tohle úplně stačí. Tady si totiž zkoušíme, co to je vstoupit do hmoty. Ten experiment může skončit naprostým nesmyslem, že jo? V té knize Indeos, tam je právě rozhovor s tím stvořitelem, kde ten stvořitel říká, víte co, já se vám do toho vůbec nebudu montovat. Vy jste dost stará rasa na to, abyste si svoje problémy vyřešili sami. A ten kamarád, který s ním celou dobu vede ten dialog, říká, počkej, do teďka si furt chtěl nějak zakročit. Ne, vůbec nebudu, tak nechám to na vás prostě, jo. Protože pro mě je teďka zajímavá jedna věc, jestli jste nebo nejste schopný vyřešit ty problémy, které jste si sami způsobili. Protože jestli zmizíte, tak prostě zmizíte. Mě to neohrožuje, říká stvořitel. Mám vás rád, to jako jo, to bez debaty. Ale tohle jste si prostě sami navařili, tak si to sami taky sežerte, prostě jo. To mně přijde jako velmi osvícený a velmi moudrý, protože samozřejmě, jestli, že on to zkouší, co to je, to zapomnění, jo, protože když jdeme do hmoty, tak jdeme do zapomnění a hledáme možnost si jako rozpomenout. Tak prostě řekne, helejte si, možná se taky stane, že zjistíme, že tohle vlastně je taková slepá cesta. On mimochodem si velmi stěžoval na to, že lidi nabyli přesvědčení, že jsou lepší než ostatní bytosti na planetě. Protože od stvořitele dostali něco navíc, že jo? Tu jiskru, tu boží jiskru. Místo toho, aby to v nich probouzalo hlubokou pokoru k tomuto stvoření, tak se domnívají, že jsou k něčemu vyvolený stavět rakety. Mimochodem, víte, co vám řeknu? Mě napadlo hned, tak jste o tom zašla mluvit. Mám rád toho chlapa, co založil to hnutí Krišňáků, Hare Krishna. Že ten měl nejlepší argument, ten říkal, na měsíci v životě nemůže přistát žádná raketa. Viděli jste někdy, jak je velká raketa? Ta má klidně 40 metrů. Měsíc je asi takhle velký. Tam se raketa nevejde. Svým způsobem se mně ten argument zdá hodně moudrý, jako jo, hodně. A velmi nedoceněný. Velmi nedoceněný argument. Takže já se vám přiznám, že já jsem o tyhle věci vlastně úplně ztratil zájem je sledovat. Ono je možný, že nás to všechny, týká se to nás všech, ale řekněte mi, co chcete dělat pro to, aby lidi přestali být blbí. Jo, jako co pro to chcete dělat? Já vám to řeknu. Bojujte se svým vnitřním blbcem. Žije v každém, je poměrně intenzivní, máte ho 24 hodin denně prostě ve svém srdci,
A tam s ním můžete pracovat. Učte ho, rozmluvejte s ním, milujte ho, dejte mu lásku, dejte mu přijetí, jo? Dejte mu vlídnost, dejte mu cit, dejte mu ponaučení. A pokud prostě vydržíte dostatečně dlouho, tak možná začnete i rozumět tomu, že lidi se chovají pošetile. Jo, jako, že se si myslí někdo, že jeho život se zlepší, když někoho zmanipuluje. Jo? Neuvěřitelný omyl. Neuvěřitelný. Jo? Ale hold, prostě furt jako přicházejí další a další lidi a furt to znovu zkoušejí. Že jo? Zvlášť ty bohatý. Ty jsou na tohle nejvtipnější. Páč, ještě na to mají ty prachy. Že jo? Takže já to sleduju a ještě vám řeknu jednu věc, poslední k tomu jenom. Ta se mi zdála, to mi napadlo hned jako druhý, když jste o tom začala mluvit. Existuje velmi zajímavý fenomén únos mimozemšťany. Protože to je neprokazatelný, jak se z hlediska fyziologického, tak se to začalo brát jako psychologický fenomén, jo? V podstatě psychopatologický, poněvadž jako ono to trochu vypadá jako duševní porucha, jo? Z určitých pohledů. Někdo říká, že ho unesli mimozemšťani. Jo, ve 4 případech měl v obráceně zapnutý knoflíky na pyžamu. Jo. Se zdálo, že jako fakt někde byl. Jako. Mu špatně zapli knoflíky. Ale v zásadě by se dalo říct, že se jedná o psychologický fenomén, duševní, kdy někdo psychicky skutečně někam odejde, je tam v kontaktu s nějakou silou, s nějakou inteligencí a zase se vrátí zpátky, jakoby s určitým druhem zkušenosti. A teď je prostě parta vědců, kteří se pokoušeli mluvit s těma jednotlivýma případama, kterých přibývá, a pokoušeli se najít něco, co mají společného, protože každý je hodně jiný. A oni nakonec extrapolovali něco, co by se dalo označit jako poselství, protože se zdá, že přes tyhle ty lidi přichází určitý druh zprávy, ta má jako dvojí charakter, který se vlastně shoduje, jenom je to po každý pohled z jiné strany. Ta první zpráva říká, my jsme velmi pokročilá civilizace, která přichází k vám pro emoce. Vy jste sice zaostalí oproti nám, technologicky je to nesouměřitelný, ale máte emoce. My je nemáme. A my vidíme, jaký bohatství ve vašem světě přinášejí emoce. Proto k vám chodíme pro tohle. Chodíme si k tomu jako čichnout. A ta druhá zpráva je ještě mnohem tvrdší. Ta říká, my jsme vaše budoucnost. My přicházíme z budoucnosti za váma. Neboť vy jste přesně na té křižovatce, kdy během jedné jediné generace se můžete vydat tou cestou té čisté technologizace. Jo? Jistě víte, že dneska na té planetě to, co bylo před pár lety z sci-fi, dneska už se běžně děje. Já vždycky říkám ten příklad, prostě ve Švédsku mají ty umělý dělohy, že jo? Nevím, kdo se tam bude rodit. Jako. Fakt jsem na ně, možná jich ještě zažiju. Až si ke mně sedne do křesla chlap, který se narodil v umělý děloze. Fakt jsem na to zvědavý, jako. S čím jako přijde. A vlastně tyhle ty mimozemšťani, jako kdyby, říkají přes tyto lidi, kteří byli uneseni, říkají, my vám chceme říct, že to, že jsme se kdysi vydali tou cestou té technologizace, byla obrovská chyba. A přichází vám říct, ať to neděláte. Nedělejte to. Zůstaňte indiánský, zůstaňte obyčejný. Držte se toho, co vám dal Pán Bůh prostě. Nesnažte se vylepšit technologicky svůj život. Nestojí to za to, protože ztratíte to nejdražší, co je na vás, lidství. Proto za váma přicházíme a proto se vám to snažíme říct, jako by z té budoucnosti. Jo? A říkají, už jsem to tady řekl, jenom to teď ještě jednou zdůrazním, během jedné jediné generace se můžete dostat do fáze, ze které není návratu. Tam už není návratu. Jo? Jako kdyby ten vykřičník se jako zvětšoval v tomhletom smyslu. Jo? Jako zdá se, že je to jako důrazná zpráva, jo? Protože běží přes mnoho a mnoho lidí. A já znám třeba lidi, kteří za mnou chodí do té terapie, ty ani nejsou unesený mimozemštěnama a mluví k ním třeba z nevědomí, nějaký mistři, nějaký jaksi jako velmi vědomí bytosti, kteří říkají úplně to samé.
Říkají, radši buďte partneři, buďte rovnocený se všema bytostma, který žijou na téhle planetě. Buďte rovnocený, nejste víc, nejste víc. Vaše výsada je, že si víc uvědomujete. Vaše výsada je, že možná hlouběji něco prožíváte. Ale to vás má vést k hlubší pokoře. Ne k dominanci, ne k ovládání, ne k manipulaci. To rozhodně ne. To je slepá cesta, která nikam nevede. Takže jsem moc rád za tu vaši otázku. Jo. Byla velmi přesná a myslím si, že budoucnost nám ještě jako ukáže. Jo, jak je, já furt doufám, že bude přibývat lidí, kteří to nebude zajímat. Jo. Nevím, jestli jste viděli ten vtip. Jak v nebi jsou takový lidi a takhle mají ruce. A nějaký anděle říkají, tyhle sem teď chodí furt. Takhle jako. Já mám takové podezření, že jsme asi se, a bral bych tuhle otázku klidně jako poslední, protože řekl bych, že ta nás jako bude nutit k hodně hlubokým úvahám a hlavně k tomu víc a víc vidět, co se vlastně reálně tady děje. Moc krát děkuju za úžasnou energii, kterou vnášíte do tohoto prostoru a moc vám přeju, abyste si ji nenechali vzít. Mějte se krásně.